Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu událostí Luďka Staňka. Evropu teď čeká nová politická éra. Po celém kontinentu slaví překvapivý úspěch krajně pravicové strany. Všechny šokovalo loňské vítězství italské MILF fašistky Giorgie Meloniové. A velmi dobrý výsledek krajně pravicových švédských demokratů, kteří se stali tamní druhou nejsilnější stranou. Teď krajní pravice přichází i do našeho rybníčku. Střední Evropy. A Dominik Dabrovský se vydal prozkoumat, jak se jim v našem okolí daří. A kdo je překvapivým mužem, který jim stojí v cestě za úspěchem v Česku. Tempo, jakým se teror s temnotou vrací do Evropy, začíná nabírat na slušné intenzitě. Po překvapivých úspěších na západě se krajní pravice vydává synchronizovaným pochodem směrem k nám na východ. A to v první řadě do svého prapůvodního rodiště Německa. Také cítíte tu svěží vůni návratu retra? Krajně pravicová alternativa pro Německo se díky zhoršující ekonomické situaci těší stále větší a větší popularitě. Má už více než Scholzovi sociální demokraté a jen o 4% méně než první CDU. Ve středu od nich vystoupila patrně poslední osoba s alespoň nějakým náznakem svědomí a během následujícího rozhovoru veřejnosti trochu přiblížila fungování strany, kterou přirovnala k Hitlerově NSDAP. Konkrétně, že nerespektují právní stát, využívají frustrace lidí, nenávidí cizince a jejich snem je etnicky čistá společnost. Mimochodem, pokud chcete slyšet tyto a podobné best of zlatá 30, neváhejte a zašlete okamžitě SMS-ku s textem SS na číslo 88 a získejte desku. Kurva, tohle zní mnohem víc jako pravý Náglové, než jsem si doteď myslel. Inu, nezbývá, než si počkat na příští volební úspěchy, následnou demontáž demokratických institucí a následné napadení Polska. Kde však dost možná budou tentokrát vítat stejně nadšeně jako posledně Rakušáci. Protože i tam v současnosti frčí Tinder, na kterém se swipeuje krajně doprava. Tahle tlupa usměvavých lumpíků je Konfederace. Krajně pravicová nacionalistická síla, která chce vystoupit z EU, zrušit daně a v současnosti předchází veškerá očekávání. A která bude dost pravděpodobně sklerofašisty ze strany Právo a spravedlnost v příští vládě, protože to moc nebudou mít s kým jiným skládat. Ano, současná vládnoucí garnitura plus fašouni. Polsko čekají velké věci. Říkáte si, kdo tento krajně pravicový koráb kormidluje? Jmenuje se Slavomír Mencen a pojďme se na něj zblízka podívat, protože za svých pár let existence ve světě médií jsem se naučil, že krajní pravičáci mívají zpravidla impozantní CVčka. 36-letý ekonom z Toruně měl dříve směnárnu a myslivecký obchod. Teď má pivovar a několik kanceláří s daňovým poradenstvím se specializací na optimalizaci daní. Ano, Mencen se tak dlouho zabýval optimalizací daní, až založil stranu usilující o jejich zrušení. To je totiž ta pravá optimalizace. Dále mu vadí současné školní osnovy historie, protože druhá světová, školní osnovy biologie, protože hospodin, a ještě by úplně zakázal vyučovat aritmetiku kvůli polskému traumatu sdělení. V repertoáru toho však mají více. Nechceme židy, homosexuály, potraty, daně a Evropskou unii. To se nejlépe dostává k našim voličům. Proto nás naši voliči chtějí poslouchat a díky tomu nás volit. Upřesnil. Stručné, jasné, srozumitelné. Pod to se každý slušný Polák rozhodně může podepsat. Dobře, ne úplně každý, ale nějakých sympatických 13% vám to rádo počkrábne. Ostatně, ono vám nějakou tu nacionalistickou kunďárnu nějakých 10-15% podškrábne v každé evropské zemi. Je ale pak na vás, co s tím uděláte. A tím se dostávám k muži, kterému bych chtěl věnovat toto video. A tím je Tomio Okamura. Největší ochránce demokracie v České republice. Tomio totiž s otevřenou náručí vítá o něch nevyhnutelných 10-15% nasraných vlastenců, kteří kdyby neměli jeho, tak to hodí klidně Heidrichovi. Zároveň je však tak vylízaný, že na tomhle politickém základu není schopný cokoliv postavit. A tak je z SPD takový zájmový kroužek pro mentálně retardované, bez většího vlivu na absolutně cokoliv. Ano,
Je to odporná hyena, co se neštítí využívat lidského neštěstí k rozmíchání vášní proti nejzranitelnějším skupinám obyvatel. Ale je to retardovaná hyena. Kdyby se zítra zjistilo, že svět řídí židozednářská konspirace, jejíž hlavní cíl je nastěhovat co nejvíce ozbrojených islamistů do České Třebové, Okamura by z toho vytřískal maximálně 2% navíc. A za toho musíte milovat. Celého. I s tím jeho otravným hlasem pošťáka, jehož hřiť prohrává zápas s masivním vlkem. I ty jeho buclatý moravský tvářičky, díky kterým vypadá, jako by si Michelin Guy otevřel sushi restauraci. I tu jeho kupu toaleťáků, které říká můj hrad. Tomio je prostě celý k sežrání. A dámy a pánové, to byl Dominik Dabrovský. Tady najdete všechny díly Událostí, které vychází každý všední den od pondělí do pátku, plus speciální bonusy. Tady nás můžete odebírat, tady nám můžete poslat peníze, nebo někde tady. A dávejte na sebe pozor.